Nazdar, já vás vítám u nového videa a lidi, v dnešním videu tu budeme mít vlak TGV, nejrychlejší vlak v Evropě. My s tátou pojedeme do Brna vlakem se podívat na nejrychlejší vlak v Evropě, který je mega. Užijte si video. Takhle se vlak převážel z Prahy do Brna, takže bylo to hustý. Za vedením lokomotivy, která TGV vezla, byl Andy, kterému moc děkujeme za pozdravy. No a tady už je čas, kdy přijíždíme do Brna. Je to točím teprve teď vůli tomu, protože na nádraží byly strašné zpoždění a davy lidí, takže na to nebyl čas. Dojíždíme tam a užijte si to. Couvající RegioJet, nice. Potom, co jsme se dozvěděli, že jsme nikde na nádraží neviděli TGV, tak jsme se šli zeptat na informace, kde ten vlak je. Paní nám řekla, že na výstavišti, takže my jsme okamžitě museli letět na tramvaj, která nám jela za minutu na výstaviště. Bylo to hrozný, v dešti. A teď už tady jsou záběry ze vnitřku vlaku. Jsme v TVG. Roleta. Miluju a maluju rolety. Neřeďte, co jsem řekl. Tak jo. Šel tam i hlásit, jako průvočí, tak jsem si zahlásil. Ale trošičku trapně, protože jsem byl nervózní, jestli ze mě nevyleze něco, co jsem ani neměl říct. Poslechněte si to sami. Woo! Vítáme vás na palubě TGV a dneska pojedeme soupravou, která přijela z Francie. Tak jo, tady jsou speciální tlačítka na sklopování sedadla. Jo, to je mega hustý. Tady je světýlko. Poslouchejte, co tam teďka bude někdo říkat v tom hlášení. Tady na sedadle. Rychle ven, padá na nás ohnisko. Nice. Z každé strany na vode té svíta byla. Na tom bizonu ještě Beto sežerala. A tam dá kam to rozklazení. Napájený ze spodu. Tak proto to vedla naše mašina. Minecraft. Teďka budou bohužel jenom fotky, protože jsem natočila. TGV. U nápisu TGV. Nice. U rychlosti. Nice. Vlak ze předu. Nádhera. Pro boha já. Z boku je nádherný. Teď bez kluka. Nice. Na výšku. Dveře. Minecraft. A teda tlačítka na nějaké tam výstavě, která byla ve vnitřních prostorech, a už jdeme zpátky na nádraží. Tak jo, máme tady RailJet. Let's go. Tak jo, budeme tady mít
výjezd Railjetu ze stanice Brno, hlavní nádraží, a mám domluvenou blikačku, takže poprvé můj první natočený Railjet, takže tak jo, jdeme na to. Yes. No tak jo, teď už tu mám jenom fotky z výstavy, takže se na ně v klidu podívejte. Ještě tam byly vlastně před, tam někde vepředu TGV, tam byly různé další věci. Tohle byl třeba Vectron, který ho vezl. A už jako se rovnou přesuneme do vlaku, protože už jsem nic moc neviděl. Ze začátku tu bude RegioJet, který tam stál. Teď už ho můžete vidět. Ještě tam byl Railjet s červenýma OBB vagónama, takže nice. Pro ty, které to zajímá, jeli jsme rychlíkem Bouzov, takže směr Olomouc hlavní nádraží. Teď tam táta vyřizoval jízdenky, já jsem mezi tím natáčel Brno dolní nádraží. Bohužel jsme na něm nebyli se podívat, protože jsme neměli moc času, jinak bychom přijeli tak pozdě, že byste se po... jinak prostě bylo to super, ale jako dolní nádraží, tam se taky někdy zajedeme podívat, takže sledujte kanál, jako to určitě tady ho máte a bylo to super. No teď si teprve uvědomuji, že je už konec. Vlastně já už jsem potom točil jenom nějaký rychlík, který vám možná ještě dám jako bonus, nebo jsem ho jenom fotil nakonec, nebo ani nevím, jestli už jsem ho točil. No prostě bylo to souprovy. Tam na té výstavě byla jedna souprava, která je jediná v Česku, která opravuje koleje, takže takovej menší bonus. A... bylo to super. Doufám, že si někdy uděláme další takovýhle výlet a společně s vámi, kdy vám to natočím a sestříhám. A to by asi bylo vše. Mějte se zdůř. A tady máte teda ještě bonusy, jak jsem říkal. Tady tohle je nějaký vlak, který jsem vůbec neznal. Tady se mi zaostřila kamera, teda mobil, sorry. A tady je ještě rychlý Bouzov. Nebo nějaký osobák, nevím, na druhou stranu. Takže... a tu máme ještě dva věci z Olomouce, na které se už podívejte. A to už bude úplný konec, takže mějte a uvidíme se u nějaké další videa.
Tak jo, máme tady La Express, Olomouc hlavní nádraží v 9 hodin. A naposledy čau!